Základní chybou při koupi psa je, že si psa vybíráme na internetu přes nějaký bazarový portál. Chovné stanice, které produkují kvalitní psy, většinou nemají potřebu inzerovat se na bazoších. Pokud si vyberu zvíře na bazoši, u kterého je řečeno, že je čistokrevný, je dost pravděpodobný, že čistokrevný nebude. I když si tohle zvíře vyberu, dívám se na cenu. Pokud je cena podezřele nízká, je to kříženec v pořádku. Pokud je podezřele nízká u čistokrevního psa, zase by mě to mělo ťuknout do nosu, že bude asi něco špatně. Pokud si takovéhle zvíře už teda jako vyberu, určitě musím se domluvit s majitelem, že vyzvednutí zvířete proběhne v domácích podmínkách, tam, kde to štěně, kotě žije. Ideálně, když vidím, v jakém prostředí žije, když vidím třeba tu matku. Nejhloupější chybou, která se může v tomhle udělat, je, že přebírám zvíře někde u Kauflandu, na parkovišti, na ulici. Ve většině případů tohle dělají množky, abyste člověk neviděl, v jakém stavu to zvíře do té doby žilo. Samozřejmě, pokud přebírám zvíře od zodpovědného chovatele, dostanu k němu nějakou smlouvu, kde je popsané to zvíře, jakým způsobem bylo do té doby ošetřeno, jestli bylo naočkováno, samozřejmě musí být načipované. Ve chvíli, kdy přebírám zvíře s kupní smlouvou, měl bych dostat do ruky i očkovací průkaz. Je úplně jedno, jestli bude o klasický očkovací průkaz, nebo v ideálním případě Europass. V obojím případě tam musí být čip, protože ze zákona momentálně štěňata od chovatele musí odcházet načipovaná. Mělo by tam být zanesené minimálně jedno očkování proti infekčním nemocem a štěně by mělo být minimálně dvakrát odčervené. Pokud nějakou podmínku z toho nesplňují, rychle ruce od toho pryč, protože je dost pravděpodobné, že něco z toho neproběhlo a pak se právě může potkat s tím, že zvíře je nemocné parvovirózou, je začervené, je odstavené moc brzo. Ze zákona štěně smí od matky odcházet po 50. dní věku. My obecně doporučujeme po 8 týdnech, aby opravdu bylo připravené na to ten domov opustit.